Moje nejdražší lásko, odevzdávám se ti dnes v manželství. Rozhodl jsem se, že tě budu vysoce respektovat. Rozhodl jsem se, že tě budu vysoce respektovat. A že si tě, moje drahá lásko, budu vždycky vážit. Toto vše ti daruji nejen pro dnešní svatební odpoledne, ale pro celou naši společnou budoucnost. Ale pro celou naši společnou budoucnost.